Nazdar všichni, vítejte u mě doma ve sklepě. A to je jedno. Tak, v plánu pro dnešní díl, co máme? Tak. Rozšíření naší ledničky. To za prvé. Ale to asi až na závěr, nebo si na to průběžně budeme dělat věcičky. Ale co chci udělat, je automatizovat creosote oil. Protože tady nám ten sviňák nedělá, co bychom chtěli. A uděláme to jak jinak, než přes Applied Energy Sticks, protože já to chci udělat už automaticky. Takže, aby jsme pak možná mohli začít s Railcraftem, i bychom mohli nějaký kraviny už udělat. A jo, zaprvé potřebujeme tady dát, ať se nám semka dovnitř tahá uhlí. A ven ať jde kolkouk. A proč to vlastně dělám? Jde mi o to, že chci, aby, co jiného, než aby nám tohle produkovalo kolkouk, aby nám šel do boileru, z boileru půjde steam a ze Steamu díky Power Converters mám v plánu asi uděláme další tady Energy Bridge a uděláme další konverzní linku, ale tentokrát je přímo bez motorů uděláme rovnou ze Steamu buildcraftí energii. A podle mě tady už by to nemuselo být zase nějak moc extra limitovaný, takže uvidíme, jak nám to bude vycházet. Ale myslím, že by to mohlo být dobrý, když tak tohle pak předěláme na ty stýlové zmetky, aby jsme měli i větší výkon. Což bude parádní, já nevím, jak jsme na tom s přepíkáním na steel, ale tady jsem očividně dlouho už nic nedával. Ale vím, že máme hodně ironu. Myslím, jo, máme. 1416 je podle mýho teda hodně. Toče to dáme přepíkat na steel a možná to pak přetáhneme i semka, že bychom automatizovali i kraftění nebo výrobu stýlu, což ale bude hodně, no, ne, to je blbý, to je blbost, to je kravina a vidím, že mi došly jablíčka, že se nenajdám, takže si vezmeme jedno z našich 13 jablek a už jsme hnedka najezený. Tak, jdeme tahat kabely. Kabelů máme 25 a já si robím trošku modrý káblíku. 16 to je ideální. Ještě, že se to musí řídit tady tím určitým počtem, že to nemusím nějak rotit. To jsou ošklivý vejmysly tady to, co tady tahám, ale to je detail. A jo, dobrý, furt tady mám moc projít a sem dáme vlastně dvě věcičky. Tohle můžu. Ne! Strop jsem fakt zničit nechtěl, sakra, hele, tady je to uhlí. A tak jo, znáte mě. No, problém vyřešen. Ja, cool. Až na tu díru ve stropě, to je všechno cool. Tak. Ale tam nebylo něco, co bychom mohli rozbít, ne, nebylo podle mýho. Jo, a teďka teda jdeme dělat dva ty busy. Který žádný nemáme. Jo, aha, to musím patrovejš. Tak. Šup, šup. Kolik máme schválně uhlí, jo? O, 6 000, tak to bude stačit aspoň na chvilku. Kopr už jsme taky trošičku doladili, takže si nemůžeme stěžovat. A ještě víc kopru čeká na přepálení. Což mám možná takový pocit, že uděláme druhou zpracovávací linku na tady tohle sto. Protože fakt. Ferrous ore. A dívejte se, kolik máme niklu. A to nestíhá dělat nic jiného, než přepalovat. A je to pomalý. Je to úplně žalostně, šíleně pomalý. Z čehož já nejsem zrovna dvakrát nadšený. Takže co uděláme? Uděláme další, teda tam nějakou zpracovatelskou linku, tentokrát je to ve sklepě, ať to nezatarasíme tady zase, anebo možná, to bude asi jednodušší,
Oželím krafťák, tady projdu nějaký dva bloky a vlastně tady začne normálně další linka. Tentokrát už to budou čistě a jen pec a macerátor, ten indukční, lepší, cool víc. To bude podle mě podstatně vymakanější. Tak, ať to nezakecávám zbytečně, jdeme se dát do toho, co chceme dělat. Vyhážu zbylý kraviny, co jsou mě na part. Tak, dobrý. A teďka. Jinak, aktualizoval jsem Applied Energistics kvůli našemu menšímu projektu, který se chystám udělat. A bude to nějakou základnu vzdálenou uděláme. A bude propojená, budou tam vlastně dva propojený Applied Energistics systémy. Na což se docela těším, protože chci vidět, jak to bude fungovat. A je to přes nový itemy, co tady jsou. Myslím, že tomu dohromady nadává Quantum Bridge. Docela cool je to fakt jako, až to uvidíte, bude se vám to líbit. Tak. Hele. Export tam bude stačit basic, protože víte, že je to pomalý, až to pěkný není. Jo, ne. Importka. Importka bude potřeba tady tahle. I když exportku taky asi necháme basicovou jenom. Jo, došel nám jeden interface. Já nevím, kolik vyrobíme, takový 4 kousky aspoň. Od doby, co jsem vypil craftění saplingu Pitomej, tak už jsou spokojený. No, hned to všechno fachá, až to pěkný není. Dafuk. Kriste, pane. Fede, to vypadá, kdyby to napsal někdo opilej. A to je detail. Tak. Basic import a basic export. Nic víc, nic míň tam nepotřebujeme. A já jsem si chtěl vzít, ještě vím, že máme OmniWrench. Protože chci něco vyzkoušet, pak dole ve sklepě. A teď si vezmu, co si vezmu? Jeden kousíček uhlí. To můžu tam dole asi, tam ještě nějaký určitě budou. Tak jo. Exportka, importka. Exportka přijde ze vrchní strany. Přesně tak. A importka takhle. Tudíž žádný kolkouk by tady zůstat neměl. A tady přidáme uhlí. A sakra, to je rychlý, až to pěkný není. Schválně, zkusíme to a vytáhneme 32. Au, to je rychlost. Myslím, že to úplně stačí na tohle, proto je pomalý, až to pěkný není. Samozřejmě, až se naplní tady talentsta naše úžasná cool nádrž, tak vlastně už nebude mít kam ten kryosout odtíkat a naplní se interní buffer a jakmile se naplní, tak se to zastaví a nebude to nic dělat. Tudíž, když to necháme permanentně běžet, tak pro nás žádná spotřeba není a budeme mít aspoň dost kolkouku v tu dobu. Možná bychom mohli i zauvažovat nad Quantum Tankem potom, ale zatím je to taky moc nebere. Vypadá to, že aspoň toho dustu máme už docela dobrou zásobu, skoro dva staky, nejsou dva staky, ale skoro, aspoň se to k tomu blíží. Jinak docela jsem jim zapřemýšlel nad tím, že bych mohl, jak mám tady tu farmu starou vedle, takže bych to mohl, řekněme, zrušit a udělat z toho křížící farmu, že bych tady aspoň zkusil pokřížit nějaký kraviny dohromady, třeba mrkve s tímhle, tohle s tamtím a podobně. Tady stejně zůstaly ty volné místa po tom, co zase tady po tom updateu, jak už není Red Power a podobně. Tak, dobrý, to by byla jedna věc hotová. A teďka chci zkusit, jak jsem si vzal ten OmniWrench. Tak chci něco vidět, a to tohle 100. Jo, mě to na to nějak nechci fungovat. Jo, jde to do prčí, co ono to fakt funguje, no tak to je mazec. Dobrý. To je dobrý, to se mně fakt líbí. Standard connection mode. To mě věřte, to je docela fakt dobrá věc tady tohle, co se s tím dá dělat.
Ideálně vám to ukážu. A já mám pocit, že bych to mohl nějak praktikovat i na tady tohohle zmetka. Bude to složitý, ale podle mě to fungovat bude. Jinak, co mimochodem mimo jiný tady můžete udělat, je, že změníte i barvičky jednotlivých výstupů na libovolnou barvu, kterou byste si vy představovali. Je to dobrý, o tom není pochyb, protože se to dá dohromady spojit s RedNet kontrolerem. A ten já chci začít s ním. Je to složitý, až to pěkný není. Ale uvidíte, že se vám to bude šíleně líbit. RedNet controller. To je ono. Tuhle tu věcičku si vyrobíme. A dle mýho bych to viděl na to, že to zkusíme aplikovat na tady tohohle zmetka. Ale to asi nechám taky na pozdějiš. Možná si to maximálně vycraftíme. Ať vidíte, jak pěkně to vypadá. RedNet housing. Něco mě chybí. Co to tam chybí? Sklo, já ty si srandu. Ach jo, vycraftí mě aspoň zase dva stáky skla, to bude úplně ideální, ještě že ty pece tam vzadu nejsou omezeny ničím. No to je to jednodušší. A víte co, rovnou si vyrobíme dva. Kdyby náhodou se nám někdy nějaký hodil. Jinak nestakují se, co jste právě viděli. A dokonce je tady prej i in-game manuál, takže to pak když tak můžu použít při nejhorším, i kdybych se ztratil. Ukážu vám, jak to vypadá. V ideálním případě to bude umístěný někde tady dole. Aby na to ideálním případě nebylo vidět. A někde to pak připojíme bokama do RedNetu, takže to asi umístím. Asi ideálně semka. Tady takhle to vypadá a tady takhle vypadá GUI. Luxusní to věc, protože to umí všelijaký možný úplně eber cool věcičky. A já možná i mám v plánu použít, co by tady mohlo být. Set reset leč, to možná nebude špatný, ale to bychom vždycky jenom zapli a pak nějakým tlačítkem vypli. To se mi nelíbí. To by měl být toggleč, toto. A vlastně to všichni znáte s tím, že jedno tlačítko zmáčknete, zapne se, jedno tlačítko zmáčknete, vypne se a podobně. A já se budu muset snažit zjistit, která z těchto potvor se nám bude hodit na ovládání našeho úžasného výtahu. Jako větší než zpoždění svým způsobem. Ale o to přijít na to, jak se to používá. A hlavně tady někde najít cokoliv, čemu by se mohlo říkat state cell v RedPowerovej hantýrce. Ale to asi nechám na jindy. Protože to asi si uděláme manuál. A manuál. Je. Ne, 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 ne. Kriste pane, kdybych viděl, jak se ta potvora jmenuje. Ale my si ji najdeme. Ne. Co si dám bacha na tak věru a Mine Factory Reloaded. A já mám pocit, že to je jenom knížka s redstoneovou torčí, ale nejsem si jistý. Kde pak tě máme?
A nebo to je zase jenom nějaký jiný mod, ze kterým si to furt pletu. A mám pocit, že jsou vždycky úplně slepý, když něco hledám. Jo, jinak tady mají ty dobrý, ty road light a podobně. Ta cestička a docela se mi líbí. I ty světýlka, jak vypadají. Jsou docela dobrý. No. Je to na mě zlý, protože to nevidím. Ale víte co? In-game manuál. To mi má asi hodně co říct, že? To je jedno, zjistím potom, zjistím později, teď mě to zrovna... Porta spawner. Teď mě to zrovna nějak moc netankuje, se tady s tím zabývat. Ali. Oh. Uděláme to potom. Tak, tohle můžu zlikvidovat. A jdeme na další věc, na další část našeho ďábelského plánu. A to je dotáhnout semka náš systém. Díky bohu není daleko, je tady. Tady je ta ošklivá lampička, co se jednoduše rozbíjí a je úplně na prd. A já ten systém asi protáhnu tudyma. Tady se stejně nedá chodit, tady má to stejně na prd, takže to asi uděláme tady. Mám ještě nějaký káblíky? Nemám. Jeli kabli. Blue kabli. Budu muset udělat nový káblíky, protože nám tyhle si docházejí. Tak. Šup, šup, šup. Ach jo, ještě tak chvilku mi dejte čas a já jsem hnedka zpátky. Tak jo, jsou zpátky, lidi otravní taky si vyberou dobu na to, kdy se zvolnit zase. Tak, sem bude jenom jedna jediná exportka, kterou semka dáme hnedka. A ta bude mít úkol exportovat tam kolkouky. Máme jich 101, což zase tak hrozný není. Tak, na tohle se vyto, než to pak možná někdy najdu. Gyler Safari, ne, to je dobrý, ty pokebaly, to stojí za to. Enchantment Router. A 100% bitové manuál budu muset najít pak. A mě zajímalo, jestli je tady něco jako... Charge meter, remnant meter, multimeter, redstone energy meter. To jsou ale hovadiny. Tohle je věc, kterou bych si chtěl pořídit, ale zrovna moc toho tady nemáme z toho. Redstone conductance, potvorák jednoho. A jeden tin gear. Jo, to je jednoduché, díky bohu. Tak a mělo by to být to, co si myslím, že to má být. A to, že by to tahle kouzelná věcička mohla umět měřit náboj. Jako Minecraft Jauly. Což doufám. Energy meter. To je pro turtly, ne zrovna. Vypadá to jako blok, má tam redstone, no ta jedna. Ach, už zase noc by to má, protože jsem to blbec nechal běžet, když jsem teďka tady nebyl u toho. Ale to je jedno. Tak, protože mě zajímá, kolik máme Minecraft joulů, protože ta věcička, kterou mám v plánu začít používat, zežere asi zhruba 40. No to je teda fakt užitečný tady tohle z toho. Tak, počka. Ty seš teda užitečná věc, jako fakt jsi neřekl nic úžasně důležitýho. Hlavně je vědět, že to je doopravdy na Minecraft Jauli. A na co mě to do prčic je? Mko, pravý kliknutí, to nefunguje. Mko, mezerník, Kriste pane. Nic, právě jsme vyhodili trošičku zbytečného materiálu. Ormeter, work in progress, úžasný. Digital termometr, to je mě na prd všechno.
To je detail. Cože jsme to šli dělat? Jo, jednu tu exportku potřebujeme na to, aby jsme to udělali. Nic víc tam nebude, takže basic stačí a bohužel potřebuji vyrobit pistony. Styky nějaký máme, což problém taky není. Tak, problém vyřešen. A ještě kolko bych si mohl vzít, že? Tada. Mělo by to fungovat zhruba aspoň delší dobu. Zkusíme to, jdeme na to. Máme tady základní exportku. Teď zjišťuju, že jsem ten kabel táhl celou dobu blbě. Takže to mě fakt pomohlo. To je fakt pozitivní, když to táhnete křivě. To jsem zrovna mohl nechat tady, proto můžu táhnout takhle. A jedno dolů, hurá, jsme připojeni. Teď už zase ten větší problém. Jedna, dva, hurá, do prčic, vyšlo mi to přesně o jeden kabel, no tak to je úžasný. Export a šup tam jeden kolkou, všichni jsou spokojeni, už tori. A je to zásobování docela decentní rychlostí, což vůbec tak blbý není. Paráda, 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 paráda. A teď se jdeme pustit do těch dalších transformátorů, který máme v plánu dělat. A na to si zapneme konkrétně jenom jejich mod, který bychom mohli vidět. Ne, nevidíme, protože až úplně Power Converters. Tak, budu potřebovat Energy Bridge. Nic moc levného, ale co už. Pro nás už je všechno levný. Furt mi říkáte, že používám Diana Energy Crystaly. Mám jich 472, takže bych to nemusel zrovna nějak moc hrotit. Tak, proto nepoužívám rubíny. Proč rubínu mám jenom polovičku, když to tak vezmete, když je sečtu, tak rubínu mám zhruba stejně, takže to je úplně jedno, co používám. Tak, Energy Bridge potřebujeme a teďka BC Producer, tuhle cool věc, což je BC Consumer, akorát ještě jednou předělaný. Kriste, pane, to je ošklivá věc. Shapeless Crafting, Shaped Crafting, Stirling Engine, bohužel, bohužel. Tak, já potřebuju Stone Gear dva kusy nechat vyrobit. Dobrý. Konzumér. Tohle svíňáka. Dobrý. Hned ho máme hotovýho. A konzumér. Znova vyrobit. Zahodit. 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 A máme producer. Plus tady je někde, tady je i factorization dobrá věc, takže možná ještě použijeme, aby jsme přebytky z factorization tam venku mohli využívat, protože teď momentálně jsou nám na prd. A my potřebujeme Steam Consumer. Sakra, to potřebuje commercial, děláte si srandu. To není pěkný. Máme nějaký iron plate ještě. Tak, tady potřebuji ještě jedno kolečko vyrobit. Jeden, jeden a dva. Dobrý. Plate. Sakra. Jak na potvoru to nevyšlo, no. Takže vezmeme si iron, kterýho máme už docela dost. 1200. Já mám pocit, že se nám trošičku už zase zvětšuje ty zásoby. Jo, tohle je ošklivý. To už nepotřebujeme vůbec za nic. A hurá, plejty. Dobrý, to by byla část. A já asi rovnou vyrobíme další bridge. A do prčíc. Jak to, že... Ty kráso. Teď si vemte, kolik toho bude, až to překraftíme. No tak to je mazec. Takže já si rovnou vezmu ze dva staky. Rovnou je šoupneme manuálně. A aspoň do maceratoru. Ať se nám udělá trošičku goldastu. A ten dust pak rovnou dáme semka. Jde o to, že já to opravdu potřebuji už dát do tady tyhle z té úrovně, aby jsme se toho zbavili, protože to je šílenost.
Pak jde o to, že tady máme neomezené množství, tady máme šílené množství nevyužité factorization energie, jenom kvůli tomu, aby jsme napájeli jednu jedinou pec, což je, myslím, docela zbytečný. A jo, vím, že to nefunguje, protože tady není ta základní věc, díky které to šlo, ta ze Zycraftu. A Zycraft furt je jenom na 1,47, což je uchvatný. Tady někde bude další teda bridge s konzumerem factorizationové energie. A ten půjde rovnou semka, asi pravděpodobně tady do zelené linie. A zelená linie vede kam do prčic? Zkusíme se tam podívat ještě. Zelená linka by měla zásobovat tu spodní. Jo, to je paráda. To zásobuje vlastně hlavní. Takže když to půjde do zelené, tak je to úplně ideální. A tam to může jít dokonce 512, což by mělo stačit na to, který producer dává maximum, který máme producer mi tady daný. My tady máme který? Takový zlatý producer. No, tady máme tohle 100 medium voltage. Takže v ideálním případě fakt to uděláme taky takhle, že tam dáme medium voltage a to je úplně v pohodě. To je, už teďka máme produkci energie docela solidně velikou. Prostě parádní. Tak já si vezmu ty pláty, na které jsme čekali tady. Ten zbytek tam asi nechám, protože je nám zatím na nic. A paráda, dva staky goldastu, co víc si přát, aby jsme se mohli pohnout s receptama. Takže to dáme zase přepalovat, to nám vyřeší problémy se zlatem. Takže parádní. A pak to teda přesuneme celou tu zpracovací linku odsud do ICčkového systému. Ale tohle je šílenost, to je fakt děs a hrůza. Sice nebudeme třeba z ironu dostávat nikl, díky kterému to teďka stálo, protože tam byla ta pitomá platina, což mě fakt pomohlo. Takže to pak bude parádní, bych řekl. Platinum dust, to nepotřebujeme. No, zlato už se nám zase konečně vrací do normálu. Druhý energy bridge, tady BC producer. A já teďka potřebuju Steam Consumer. Commercial Steam Engine. Takhle. Paráda. Hotovo. Consumer. Vyrob ho. S tím motorem uprostřed. Vyřešeno. Consumer. Producer. Paráda. Problém vyřešen. Spotřebovali jsme na to dva motory, který nic nestojí a podobně. Teď. Medium voltage producer. Ten je z konzumeru. EV transformátoru. Vyrobíme ho, nevyrobíme, nemáme kabely. Škoda práce, škoda klikání. Dvakrát insulated gold cable. Kriste, pane, to nám došlo docela rychle, protože zase není rubber. Jo, teď mě to došlo. Vy jste mi to říkali v komentech. Já jsem totiž blb a zapomněl jsem na jednu podstatnou věc. A to je ta, přidat ten rezin tady do tohohle z toho úžasného slotu. Aby to konečně začalo fungovat. Takže už to funguje. Zásoba rubberu se nám začíná zvyšovat. Paráda. Zmakli jsme to. Jasná páka. To je bridge. A to je vyřešená jedna část naší energetické linky. A redos. To, jo, dobrý. Máme nějaký konduity. A já teď potřebuju factorization consumer. Solar boiler, ještě že ty recepty mají tak primitivní. Consumer. Tada. To bude pro ten druhý zmetek. A MV producer, který už díky bohu můžeme udělat, protože máme matrož na to. Paráda a MV producer se vlastně dělá z konzumeru. O to to bude jednodušší. Protože jenom vyhážeme tohle a máme to hotový. Asi to zabudu trošičku do země. Jo, máme i LED wiring díky bohu, takže to by mohlo být taky o to jednodušší. Že paráda si myslím. Teď jdeme udělat první část, kterou asi dáme semka. Jako kdyby to natáhneme před to.
Energy Bridge a Steam Consumer. Budu asi potřebovat možná, jak jsem na tom s likvidaktama. Wow! Co to sakra je? Ty kráso, recycle. Ty jo, tak to je dobrý. Tak to je hustý. To ani nevím, že něco takového tady jde, ale to je jedno. Nebudem to hrotit. Šel jsem se podívat. Jo, máme likvidakty, hele, to je parádní. Ale není parádní, když budu muset vyhazovat tady furt něco z tohohle, tak to není parádní. A v ideálním případě bridge přijde do rohu. Teď consumer steamový přijde sem. A BC producer přijde sem. Ale tady to musíme mít dotočený. Díky bohu tady to nevadí ničemu. A toto je jednodušší výstup. A teď už to jenom jedným likvidaktem propojit. A teď by to mělo začít fachat. Jo, ale funguje to. Na severu máme buildcraftí produkci, což je paráda. A odsud tankujeme šíleně málo steamu. Což bych řekl, je docela dobrý, protože to aspoň produkuje docela solidní množství. To je docela dobrý. A když se na to tak dívám, tak tady bych mohl ještě připojit. Máme nějakou valvu? Máme valvu, hele, tak to je docela dobrý. Protože co? Protože asi semka přiděláme jednu valvu. Jo, přesně tak si to představuju. Tomu trošičku ještě přidáme na výkonu. Doufejme. A tady jak na potvoru potřebujeme dát redstoneovou torčku, kterou já mám systém na ty torčky zrovna chudej docela. A teď jenom zjistím, jestli to půjde semka na to dát nebo ne. Jo, půjde, o to je to jednodušší. Ale moc to netankuje, očividně. Zlato věc. Jo, to už jsem vlastně jednou řešil, že to z vrchu nejde, že? Ono se to musí vytahovat jenom ze spodu. A jak na potvoru šíleně moc logický věci. Vršek je jenom vstup. Do prčic. Prkinka práce. No nic. Takže co uděláme, je, že na chvíličku odpojíme kotel. A nebojte co, mám úplně jednodušší nápad. Nevím, proč mě to nenapadlo dřív. O tom, proč se nestakuju, fakt nevím, ale to je jedno. Očividně tady ten už je trošku jetej, takže ho nechce vidět. Tak, a teď to bude jednodušší o co? Protože mně došlo, že bych to mohl napojit přímo takhle. Aha. A to bude parádní, protože bychom měli mít i vlastně větší příjem toho. To je teď to jenom pospojovat. A s tím se nám už dostává rychlejš ven. No, hnedka to je lepší. A už dostáváme, vidíte, že spotřeba toho je menší a vidíte, jak skáče výstup šíleně. Takže ještě přidáme jeden, poslední, jednoho finalistu. No, boží. O co to bude furt lítat ven? Musíme pak dělat další likvidakty. Ale vidíte, že se chargíme, jestli to nabíjí. Což je parádní. Tady by to mělo ale vylejzat ven, jenom nevím, ale jo, mělo by to jít z vrchu. Protože nevím, ten charge by měl podle mě zmiznout, ten by tam neměl být, když bychom měli spotřebu. A nebo tam očividně bude, ale to je podle mě interní buffer a ten mě nezajímá. Uvidíme, jestli se to naplní a bude to stagnovat, tak asi uděláme novej, připojíme to odinut.
Ale tady tohle je konec konců ta hlavní linka, ale možná to je i tím, že není žádná momentálně spotřeba Buildcraftí energie, protože to není kam investovat, protože máme všechno plný. I tak je to docela mazec, protože víte, co to dělá s našima kvory v těžbě. Ty jsou úplně nadšený, úplně všechno naplno. To je boží. Máme energie tolik, že to není normální. Dobrý, uděláme víc likvidaktů, což bude víc steamu, větší příjem. Tohle z toho funguje parádně. I když produkce kolkouku zrovna není taková, jak bych si představoval. Je taková trošičku pomalá, až to pěkný není. Takže to možná nahradíme kolkouk a obyčejný koul, anebo tam možná dáme i charcoal, to je jedno. To je otázka ještě dalších pár věcí. A teď se jdeme pustit do transformátoru pro factorization, aby jsme nějako využili tu energii, která se nám tady naskýtá. Což bude docela cool. Tady pod tím máme tu pec a do toho se mě nechce vrtat moc. Takže jak to udělat, aby to i nějak trošičku vypadalo. Což tady bude ideální, tady tak to chci teďka udělat. Jo, přesně tak, přesně tak. Ledu už bychom měli mít víc, ne ledu jako ledu, ale ledu jako ledu. Což by neměl být problém tím pádem. Když chci udělat nějaký ty dodateční wiry, to určitě nepotřebuju, to nepotřebuju, nepotřebuju. A tady to uděláme přes, že bridge bych chtěl dát tak, aby byl vlastně zvenku přístupný, abych viděl veškeré vlastnosti celého systému. A MV Producer by měl dávat akorát, protože tohle je MVčko. Máme LVMV, což je tohle. To již doufám, že nám to tady nic nevyhodí do luftu. Zkusíme připojit a mělo by to být. No, měl by to být médium, tudíž by to tady do tohohle nemělo nic udělat. HV a EV, jo, dobrý, to by mělo jít. A factorization consumer nakonec dáme semka. A teď už jenom co potřebuju, jsou LED wiry, který máme kousíček. Teda zrovna ne moc, takže si asi připravíme tady. A tady si odsud vytáhneme. A uděláme si nový. Díky bohu, že ten recept se změnil a už jich nepotřebuje 6 a nevyrábí jich jenom, myslím, 6 kousků. Nebo kolik to dřív dávalo, to bylo šílený ta cena toho. Jo, vidíte, je to připojený, zatím to se tváří jako, že by to mělo fungovat. Což doufám, že bude fungovat. A já asi obkopu tohle, tohle a tohle. Aby jsme to tady mohli vzít takovou okružní jízdou. Přesně sem. A hele, ono je to chytrý. Takže ušetříme kabeláž. Protože se nám to vezme takhle ošklivě. A produkujeme šíleně málo EUček, což je paráda. In. No link. Jak to, že no link? Jsme připojeni přímo na baterie, ne? A navíc baterky vycucáváme, což je parádní. Skočíme se vyspat, ať náhodou nevydrainujeme úplně všechnu energii. Já ti dám, že můžeš spát jenom v noci, když jsem přísahal, že je noc. Jo, on už je den, aha. Už jsem nešel spát tak dlouho, že už začíná být den, to je dobrý, no. Pokud se to osvědčí, tak přidáme víc zrcadel, což můžeme asi rovnou a nic se nestane, protože zrcadla nic nestojí. Mirror. Dobrý. I to, jak říkám, nic to nestojí. Žádný creeper mě nespadl na hlavu. Ne, je to dobrý. Yes. Parádička. Tohle by mohlo dodat dodatečný výkon, už ta vrtulka lítá jak střelená, takže to je dobrý. Zavřít. Jo, baterky se zase nabíjejí, což znamená, že by náš bridge měl makat. Jo, sice to tvrdí no link, ale každopádně to funguje. Protože nějaká ta energie tam je. A já se ještě chci podívat. Jestli náhodou.
Nemám jednu z těchto cool baterek navíc. Což by nebylo vůbec špatný, když bych ji vlastně dal jako buffer hned vedle tamté svině. Tak by to pak mohlo fungovat. To je jedno, když tak hned to zpátky. Auč, on už to má 39 minut, no tak nic. Na původní plány ani nedošlo, tak já asi stopnu tenhle díl a jdu pokračovat v díle dalším. Kde asi uděláme další baterku. Kde ještě doděláme Industrial Craft. To výstroje kvůli tomu, aby jsme se mohli pustit do zvětšení místa v naší ledničce, protože už to tak není pěkný. Budu se vyndat i nějakou diačestku, kde nahážu tady ten cvinčík, co mám vevnitř. A to všechno nás čeká. A ještě nějaký díl věnujeme rednetu a hraním tady s tím zmetkem. A uvidím, jak nám bude fungovat koulkouk, což by mělo být dobrý, protože Minecraft žalů získáváme docela solidní množství taky, což je dobrý. Koulkouk dochází, ale vidíte, držíme už nějakou solidní teplotu, což je parádní. Jakmile tam je voda, tak je všechno v parádě. Tak všechno parádní, hustý. Jo, ode mě to je všechno pro tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila a však to znáte, hrajte Minecraft, hrajte S-Craft. Mějte se fajn a prostě jednoduše, čau. A nezapomeňte hlasovat pro S-Craft server a T-čkový servery. Odkaz máte v popisku videa. Jo, na novo jsem ještě přidal do popisku videa IPinu S-Craftovýho serveru, abyste ji furt nemuseli hledat. Stejně je i v Technic Launcherovým přidání. To je jedno. To je ode mě všechno.